Ahojte lidi, vítám vás u tohoto videa. A dnešním videu mi Toast Raje mi dal intro pro youtubera Branko. Protože jsem minule jsem dělal hodnocení a on jsem si to zhodnotil, tak si koukneme na to. Na to celé video. A budeme nějak reagovat. Jinak to má jako perfektní. Škoda, že ta kvalita. Hodnocení kanálu od Baranka. Já jsem streamoval a dělal jsem hodnocení, tak on si napsal, že mám mu zhodnotit kanál, tak jsem mu jako zhodnotil a můžeme se kouknout, jak to mi udělal. Jako 10 z 10, tohle nemá chybu. Jo, a než budeme pouštět, tak můžete mu dát odběr. Chce dát těchto odběratů, tak mu chci splnit to. Intro. Kámo, to nemá chybu, prostě to je pěkné, prostě intro to ti muselo jako dobrý, fakt. To si pustíte dál jako ale to. Můžeš to, mít. Jestli si budete chtít kouknout, tak tady v kartě budete mít ten stream a kouknete se na to sami. Baránku udělat a mu. Baránku, dobře, udělám ti intro, ok, a bude jste sami, ok. Jde Baránku, to má pravdu. Jdeme na to, takže dej to odběr a dejte like. Jdeme na to. Všecko, jo. Tak to je dobré, jako. To cením, jako. Baránku, musím říct, že kam ti tam poslal, abych se vybaroval krádeži. OK. Napíšu mu. Pošli, no. Napiš mi na dis. Baránko, oo. Ještě 4, 2, 3. Jestli to nepůjde. Napiš na Baránko a napiš mi a já ti pomůžu jak to poslat to. A budu to používat i jako intro, ale děkuju, tak jo, jinak jako fakt dobré video, dám like, jako to nemá chybu, jestli se vám líbilo, můžete odvět a like. A uvidíme se u nějakého videa zase, ahoj.